to zahajilo 1990. Sítka bezchybný postoupila do dnešního finále. Možná poprvé v historii, možná po hodně dlouhé době nepostoupili všichni bezchybní. Jdeme na to. Dylan a Sergej Motygin. Šel šest, no. Hodně vyjel. Prvá dvojice je v cíli. V finále si Sergej Motygin a Dylan připsali 4 trestné body. Čas byl 50,80 setin sekundy. Cassidy a Michaela Redková, Easy Jump Team, takže úřadující mistři České republiky, minimálně do letošního července. Je Cassidy a Michaela Redková.